Já už teda moc ne, ale chtěl bych vám teď, že předtím, než nastane onen slibovaný battle, na který já se osobně vůbec netěším, protože jsem programoval ještě 12 hodin dopoledne, dneska jsem to nějak tak podávalo pořádku, aby to nevyhazovalo laděnku na každém, na 9 z 10 kliků, ale pouze na 8, takže to nebude asi tak moc to, ale chtěl bych vám říct takový jenom krátký úvod, jelikož nám za chvilku odchází kamerama, co bude mít zaznamenaný, tak to bude opravdu hodně moc krátký. A jelikož ve spoustě věcí se nestotožňujeme s předchozí přednáškou a chceme nějakým způsobem aspoň trošku vybrat, nebo říct, že to je trošku jiná, tak tady mám pomoc přímo jakože člověka, který neprogramuje, když občas říká, že jo, ale já to teda programování moc neříkám. On má napsat jeden řádek v kódu totiž a komituje to na 6x, než se mu to povede. Takže tak nějak to vypadá, no tak abych jako nějak tak vůbec začal, tak jelikož jsem posilněn pivem, tak to bude možná známý. Ale vůbec prostě zkrátka dobře, mám tady nějakou takovou krátkou prezentaci, kterou jsme připravili. Kdo my jsme? Takže vlastně, jak říkal kolega, tak narazili jsme na nějaký problém vlastně s předchozím tématem, co se týkalo vlastně CMS a frameworku. Tak abych uvedl vlastně, kdo my jsme, tak pracujeme pro firmu vlastně Face IT. Momentálně máme přes 200 aktivních webů, s tím, že vlastně běží na Neva CMSku, je to zhruba kolem 40-50 webů, neznám teď číslo přesně z hlavy. S tím, že zbytek je prostě nějaký historický hledisek, jsou to nějaký e-shopy, víc vlastně informací je buď na webu ASIT.cz, nebo v případě, pokud vás zajímá SEO, tak řešíme i to, jedná se vlastně o kompletní služby, co se týče SEA, co se týče PPC a první věci. Vlastně všechno je zase na portálu ASIT.cz. To je bohužel pravda. A mi tam propašoval Patrik. Tak. Vlastně samozřejmě píšeme všechno na ET a všechno píšeme vlastně na Neva frameworku. Takže vlastně veškeré naše projekty, co děláme, co se týká vlastně webu ASL, ACSL, EU, vlastně prolinkování webu, fakturační systémy, podobné věci, nebo například třeba systém pro správu pojišťovny, tak všechno běží vlastně na Neva frameworku, který nám vlastně spoustu věcí usnadňuje. Tak. Podle vzoru Davida, co mají tyto doby společného? Ne, je to trošku rozostřený, ale jsou to prostě typické webové stránky s tím, že vlastně jsou malinko odlišný. Co uděláme vlastně na tu první, tak je to prostě typická firemní stránka. Tady máme vlastně ukázku trošku portálu, který je rozostřený, takže vlastně jsou tam videa, fotky, jsou tam články, jsou tam vlastně statické stránky. A tady je vlastně třetí ukázka, který je vlastně komplex trošku větší firemní web, je to pro školu, spousta stránek, kalendář, tagy, RSSka a podobné věci. Tak co mají vlastně tyhle weby společného? Překvapivě všechny běží na stejném CMSku, úplně všechny, prostě mají identický jádro. Takže vlastně mají moduly pro stránky, mají moduly pro články, galerie, kontaktní formulář a tak dále. Vole, mačka, proč? Jisto pivo nepiju, ale... Já jsem si říkal, že jsme tady krásné. Nějakej půl kasy. Je to projekt, produkt Microsoftu, tak se moc nemusíte divit. Nevím, jak jsme se tam dostali. Každopádně všechny vlastně tyhle moduly mají vlastně společný jádro, to znamená... Jo, všechny to běží. Chyba ve slidech. Tak, mají společný jádro, to znamená, že mají
konstantní administraci. Administrace všech těch webů je úplně stejná. Vlastně počívá vlastně v tom, že některý políčka třeba klient vůbec nevyužije. Jedná se například o popis třeba fotky, ale vlastně se jakoby všechny políčka může využít, nemusí využít, záleží dle jeho názoru. Například vlastně veškeré věci, třeba album, galerie, fotky, nebo dejme tomu články, všechno má prostě základní věci jako popis, nějaký název, má to prostě nějakou URL adresu, má to nějaký pořadí, jestli se má zobrazovat, jakou to má prioritu. Takže vlastně vesměs, jak si to klient vyplní nebo nevyplní, je jenom na něm. Po případě vlastně, jak se to potom zobrazí v šabloně. Tak, jak jsem říkal, má to společný podvozek, to znamená vlastně jednu společnou složku, která je řešená vlastně pomocí Git submodulu, s tím, že vlastně všechny weby kolem těch 40 webů má společný jádro, mají tam společný knihovny. Využíváme vlastně toho, že když se najde nějaká chyba prostě v tom CMS, prostě v CMS, jako v tom jádře nebo prostě v tom frameworku, opravíme, se aktualizujeme na všem. Tohle nám strašně pomáhá vlastně Continuation Integrity. Continuous, přesně tak. Selenium a unit testy, s tím, že vlastně automaticky nám to builduje balíčky. Vlastně potřebujeme něco, potřebujeme se aktualizovat nějakou chybu. Sám nám to vlastně zbuilduje balíček, otestuje, zkontroluje kód, jestli je pokrytý testama a spoustu dalších funkcí. Tak, don't repeat yourself, nic nepsat dvakrát. Když máme prostě, dejme tomu nějaký modul, potřebujeme upravit nějakou jeho část, například dejme tomu vykreslení nebo třeba přidat položku do menu. Nemusíme to řešit tak, že musíme aktualizovat prostě ten submodul vlastně v tom jádře toho CMS, ale stačí prostě podědit buď šablonu nebo podědit vlastně třídu a přepsat vlastně funkčnost. Každá instance má svá specifika. Nevím, co jsem nepsal. Tak, teď dám slovo vlastně Patrikovi a vám se to spíš jakoby technicky, jak je to řešený. To, o čem budu mluvit já. Tak. Co se týká samotného Nela CMS, tak je to, původně to bylo něco, co bylo prostě CMS nadstavba nad MP. To bylo už to dva, už jsem věděl, co v 09 je. Dneska už to nevím, protože už více krok nepoužívám. A teď momentálně ve firmě spoluzinuje něco, co je, čemu říkáme, druhá verze. Druhá verze spočívá v zásadě v tom, že jsme rozdělili Nela CMS na dvě samostatné části, a to je Nela Framework a Nela CMS. CMS jako takový, Nela Framework nad tím nám běží, ne samotný CMS, ale e-shop, nebo třeba spolu říkal, samotný ten SIP portál, nebo ten ACSEO portál. Takže v zásadě díky tomu frameworku máme možnosti stavit různý, nejrůznější weby na stejném jádře a přitom sdílet navzájem knihovny. Plus samotný CMS, který já vám tady za chvilku budu ukazovat v nějakém tom webu. Co je samotný to CMS? Já se přiznám, že já jsem trošku posilnil palku, ale on si nepamatuju, co jsem u těch slajdů před chvilkou napsal. Si to budu muset nejdřív přečíst, a pak vám to k tomu něco řeknu. Co je to CMS? Otázka spíš by měla znít, proč než co to je CMS. Proč CMS? No, protože třeba přijde klient, klient má rád, prostě, když si může web spravovat sám, když 99,9% klientů, stejně když má nějaký problém na webu, potřebuje se tam něco změnit, tak vám zavolá, potřebuji tam tohle změnit, tak mě to tam změníte. Ale když k tomu klientovi přijdete a nabízíte mu svůj produkt, potřebujete co nejvíc výblátek, jeho zajímá, kolik to má výblátek, nezajímá to, nad čím to běží, jestli to je na mete, nebo jestli to je pH, nebo čím prostě, musíte mít co nejvíc výblátek. Takže ideální stav je klientovi ukázat administraci, kterou pak používáte vy, a jemu pak ve výsledku zapnout hodně omezenou administraci, protože se nám stal takový případ, takže nám klient den po spuštění webu udělal z webu růžovej web s krásným růžovým komiksem. Takže prostě pokud možno pak výplátka ubírat.
co se týká toho posledního bodu, v tomto bodu, tak zjednodušení práce dalším týmu, to znamená právě to, že máme prostě administraci členěnou na víc částí. To znamená, že máme administraci pro klienta, pak máme administraci pro nás samotný, to znamená, že když nám zavolá her, tak my s tím dokážeme přes administraci dělat daleko víc změn než samotný klient, což někdy může být dobře, někdy to nemusí být dobře, ale spíš to je z toho důvodu, že na té části, když zavolá klient, třeba když se změní tarif, už se nepodílí programátor, ale podílí se na ní třeba člověk, který má na starosti ten web, co se týká z hlediska SEO. Já teda si vůbec nerozumím, takže si mě na to prosím neptejte. Já vím, že to je nějaká zkratka z písmenek S, O a E. A to je tak všechno, co o tom je. Všechny weby jsou stejný, to znamená, všichni, co tady kolega říkal, všechny weby jsou stejné prostě. Pokud přijdete na web, tak z 99% máte web s nějakýma statickýma stránkama, máte tam nějaký RSS s novinkama, nějaký novinky, k tomu nějaký galerie a tak dále, prostě podobně. A zároveň, je to trošku v rozporu, všechny weby se liší. Ale to roste. To znamená, že jednou můžete mít, že jednou prostě u toho článku vypíšete, kdy byl vydaný, po druhý dní nevypíšete, kdy byl vydaný, nebo přidáte prostě nějaký další tablet pro ty administrace, který něco mění. Většinou ani nevíte co, ale prostě to mění. Takže prostě všechny weby se nějakým způsobem liší, ale zároveň jsou stejný. Jsou to většinou fakt velké drobnosti. A co je na tu vaši slide? Jo, samotný Nela CMS, co teda vůbec jako Nela CMS je, oproti tomu nejdu jako takovým. Zaručuje nám nějakou modularitu, to znamená, že to nám sice zaručuje už framework, ale Nela CMS to dovádí ještě do extrémnějších případů. Nela framework pracuje na tom principu, že dopředu počítá s tím, že stejný code base běží na několika různých webech. To znamená, že musíte mít možnost přetěžovat jednotlivý funkcionality v té samotné instanci, když tam klient prostě tohle chce, tohle tam nechce, chce tady přidat políčko, tady nevrát políčko. Ta modularita v Nela frameworku jako takovým je implementovaná tím způsobem, že máte možnost přetěžovat presentry a přetěžovat šablony, včetně komponent. Já jsem to nestihl tak nějak moc všechno připravit, takže vám musím vysvětlit spíš slovy. Spočívá to v tom, že nějaký ten společný codebase mám presenter pro články, který se stará o články, přijde klient a řekne, že chce u článku ještě prostě tuhle položku. Tak prostě já ten prezentér podědím, podle nějaké konvence ho pojmenuju a automaticky mi CMS použijete místo toho, který používal před ním. Ta hierarchie prostě probuchává tak, jak si ji tam sami určíte. Standardně samozřejmě na CMS to je tak, že máte prezentér článek, takže artikl. Takže artikl modul, frontend presenter artikl modul a pokud ten presenter, pokud existuje třída v namespaceu up, tak se jmenuje tam, pokud ne, tak se jmenuje třída, která existuje v namespaceu CMS, pokud ne, tak se jmenuje třída, která existuje v namespaceu Nela. To samé funguje na úrovni šablon, to znamená, že můžete že samotný CMS jako takový má nějakou šablonu výchozí. My se teda snažíme spíš kodéry tlačit tím způsobem a je využívali samotný šablony, neměli samotný skladový styly. A já všichni vím, čemu se smějete. Ale já jsem tím prosím, takže já to nebudu komentovat. Ale abych se vrátil k tím šablonům, tak prostě zkrátka dobře, mám možnost přetížit šablony i v komponentách. Jo. Prostě uložím šablonu na dané místo, tak automaticky mu přetíží šablonu v jiném
jiný komponentě, nebo respektive mám prostě komponentu na menu a teď nechci prostě vypisovat menu jako seznam po lili, ale chci ho jako u lili. Prostě vemu šablon podle určitých konvencí, ji pomenuju a automaticky se použije ta věta předchozí, která se používala. Odliš na si instanci, no o tom jsem teď mluvil, ježí to nagnete. A teď mě to zase zlobíte. Já už to bylo mít tempu. Po druhé. Takže je to tím pěta. Já jsem tam určitě nalil do pálesnice. Snažíme se nějakým způsobem využívat moderní technologie. Já jsem takový člověk, který třeba za noc to celý překopat totálně, aby mohl použít už tu nějakou novou aktuálnější technologii. On se to tak velmi moc není, protože mi určuje, kdy to mám mít hotový a... On je to čtyřikrát přepsal, když mu celý. Když mu lednu řeknu, že za týden to bude a včera se mě ptal, kdy to bude, tak... No, to je takový složitý, teda. Ty termíny jsou problém. Co se týká ještě samotného Nela CMS, máme v plánu uvolnit CMS-ko jako takový určitý ořezaný brzy, jako open source. Bude to na GitHubu, můžete se na to pak každý podívat. Pokud se mě ptáte na datum, kdy to bude na GitHubu, tak vám řeknu to, co jsem říkal už v lednu na svých první přednášce o NPR. Přesnější termín z něj nedostane. A další věc, která je, to je taky důvod, proč to otevřít jako open source, je, že výzva víc. Pokud narazíte na nějaký problém, s kterým se nevíte rady, tak a existuje kolem nějakého projektu komunita. Často se stane, že prostě vůbec nemáte povědění o tom, jak to vyřešit a přijde někdo, kdo to vůbec nezná a problém vyřeší během výzkumní prstu. Ty říkáš ořezaná verze, jako co ořezaná? Máme nějakou způsobem verzi, kterou používáme komerčně, kterou prodáváme, to znamená, že v ní určitě nebudou. Ořezaná verze znamená u nás to, že v ní nebudou nějaké soukromé komerční produkty, které jsou samozřejmě. Jedná se například o sakrilaci, jedná se o další interní systémy, hlavně je to provázané s našimi dalšími věcmi, co se týká o se a podobné věci. Když se to týká infrastruktury naší vnitřní firmy, než samotné CMS. Třeba to CMS má modul prostě pro newslettery, které prostě open source nemůžou být ani použitelné, protože nad tím běží ještě další servisnictva, která prostě obstarává vlastně odesílání těch e-mailů. Není to tak jednoduchý, prostě víc z SMTP serveru a podobné věci. Z toho důvodu prostě tady to nemůže být vlastně jako open source, protože bychom museli uveřejnit další technologie a už, jako už by to bylo pro nás nepříjemné. Jsou to většinou navázané technologie na naší infrastruktuře. Tak jsem newslettery nebudou třeba. Třeba můžou být, ale... Newslettery budou, ale nebude ten přímo na e-mailu. Můžou být, ale nebude to ten náš systém, který je navázaný na naši vnitřní infrastrukturu, která je schopná odeslat třeba 10 milionů e-mailů v nějaké doby, ale bude to prostě infrastruktura navázaná, kterou si musí člověk sám navázat na nějaký SMTP, cool a podobně. Asi takhle. Co se týká licence, tak myslím, že největší pravděpodobností to bude LGP. Potom ono 5, potom mluvit. Otázky nějaký máte? Kdy to bude hotový? Letos. Můžeš to jako ukázat? Něco je? Za chvilku tady budeme mít takovou fůzí battle mezi právě CMSkem a Žádnou. Musíme to přepsát celou tou dobou. A ještě bych rád zmínil k tomu battle, který bude následovat. Jak už tady kolega několikrát zmínil, že jsem to několikrát přepsal, tak já si posledním přepsáním začal ve čtvrtek. A skončil jsem dneska ve 12 hodin poledne. Jinak co se týče vlastně toho battle, tak máme momentálně dvě verze toho CMSka. Máme první verzi, která prostě momentálně komerčně běží, jak jsem říkal, několik těch 50 webů. Funguje, takže pádně Patrik si prostě posadil, že chce ukázat prostě Nela CMS 2.0. A já jsem to nedokázal prostě vymluvit, jo. Takže asi uvidíte párkrát hladinku. A párkrát.
Možná víckrát. Uvidíme na něco jiného vůbec. Přihlašování, to říkal, že má. Ještě včera. Jo, včera to 9 z 10 případů vyhazovalo Ladi, z toho všichni jenom 8. Jo, takže z toho důvodu zase jako nedělat závěry, prostě na CMS 2.0 není třeba dokončený, nebo ta, jako ona není dokončená, ale prostě pro naše potřeby, když prostě potřebujeme momentálně, jako firmu jsme nemohli zastavit, tak prostě vyvíjíme prostě na tom dělat CMS 1, která má pár nedokonalostí, například jedná se o, když má, vlastně je tam stránka a k ním přiřazuju komponenty, tak když prostě potřebuji přiřadit jednu komponentu na dvou stránkách, ale aby měla ten samý obsah. Jedná se například o komentáře. No, komentář k článku, komentář prostě k dané stránce, tak chtěl bych to vlastně na dvou místech. To momentálně vlastně CMS jedinice není možný a řeší to až CMS 2. Prostě CMS jedinice jsme udělali pár chyb, který jsme vlastně se snažili fixovat, zjistili jsme, že je to prostě trošku větší fix a význam by mělo vlastně celý to přepsat. A hlavně vlastně na CMS 1 obsahuje celý ten balík aplikací, Nela Framework, Nela CMS, obsahuje v jednom, s tím, že vlastně Nela CMS 2.0 jsme to rozdělili a Nela Framework je vlastně momentálně na GitHubu, můžete to používat už teď. A je to snad už ve stable verzi. Ve stable verzi jsem myslím. Skoro ve stable verzi. Takže tak nějaký týden, takže to vlastně. Co se týká vlastně jako používat to můžete, je to podobné jak Nete, taky není to teď ve stejné verzi. No, no, už jo, no, ani není ve stejné verzi. Co se týká Nela Frameworku, tak na GitHubu je, Nela Framework je to takové, je tam teda verze z zhruba z dubna, naše interní verze je konečního rána a tu tam, jelikož potřebuji nějak zrebasovat ty svý týmy, mám třeba 50% zase můj bugfix, pak si se podobně, tak prostě jsem nestihl nějakým způsobem to zrebasovat, nebo třeba zrebasovat asi 60, což to nějaké časy bude, takže nějakým způsobem se to tam objeví. Co se týká, co to umí samotný Nela Framework, tak je to právě to přetěžování šablon prezentů, komponent, přetěžování samotných prezentů. Má to v sobě multiple file helper, který je kompletně nezávislý na framework, na flashi. Má to v sobě nějakých pár panelů, který si možná za chvilku uvidíte. Je tam panel pro překlady. Je tam ten panel pro překlady, který jsem tady subliboval před třema dvěma měsícema, který umí v vozovkách roli, to znamená, že můžete mít víc překladů pro různé části samotného mete projektu, je postavený na bit textem. Abych se tak trošku přidal, bych těžko tak já bit text mám rád. Stabilní spíš to tam. Dobře, to je to, je to postavení, takže stabilní nebude zřejmě, nebude stabilní. A to, co jsem jenom překysoval, to je vlastně CMS. Prostě se tak CMS víceméně. Já se to snažím dělat, tím způsobem, že mám postavení nad frameworkem CMS, který programuju já. Takže já programuju CMS nad frameworkem, když vidím nějakou chybu nebo něco, co potřebuju ve frameworku, tak to opravím v frameworku a tak tím pádem zatím rovnou testuju to, jestli to má smysl, nemá to smysl. A pak teprve pušuju na GitHub, protože máme nějakým způsobem termín klon toho, co je na GitHubu, takže řeším právě tyhle ty věci, to překopávání. A ten framework ten už je free? Ten už je na GitHubu. Ten řeší to lokování, browsování. Já jsem něco znamená používat, to se spousta lidí z Nely používalo třeba napojení do knihy. Já jsem tam na Google Control, Půlka věcí, co je kdyby, tak je na Nelo. Co se týká těch panelů, tak je tam právě třeba, ještě abych to teda dokončil, co se týká těch panelů, tak je tam právě třeba ten translation panel, který vám můžeš tak pak můžu ukázat, pak je tam panel. Máš ty verze? Kalba, callback, už vás tady díme mazání toho, panel,
Česká verze knihové. Translation. Tady nemám aktivovaný prostý. Pak tady mám debug panel, který mi ukazuje na novém nete, jaký služby jsou zaregistrovaný, k jakým třídám. To smyk ukazuje. Tady není vidět, to tady je na parku zdešený. Šablonu nedostanu. Ale dole mi ukazuje právě třeba to přetěžování šablon, abych věděl, kam mám tu šablonu umístit, abych si ji přetížil, tak prostě dole mi ukazuje, jaký šablony pro co byly použitý, abych prostě věděl, čím jim přetížím. To je ten debug bar, tohle jsou databázový dotazy doktríny, pak tady mám nějaký panel pro co se týká userů a tak dále, což je přímo navázaný na práci s userem a Nela jako takový, protože Nela framework už sám o sobě řeší přihlašování, řeší role, řeší udělečnost rolí a plus samotné nastavování mě. A potom klasický já jsem že by se tady načal něco. Ten načátek to je všechno. Jo, poslední slide už jste viděli, tak vidíte potřebu. Ne, to není poslední, to je dobré. Mám prostě. Jo, jinak, když si hledáte na Twitter, tak už ho najdete, protože ho přijde na to, ale nepřijde na to. Jsem rád, jak dlouho jsi čekal? Jsem 3 měsíce. Tak.